Víte, co znamená zkratka IQOS? Já jsem to donedávna ještě nevěděl a docela mě to překvapilo. Když vydržíte dokoukat tento díl do konce, tak vám to prozradím. Zatím se pojďme podívat na tuto novinku ve světě kouření z hlediska finančního. Je totiž docela zajímavé zjistit, kdo to platí. IQOS patří mezi takzvané bezdýmné tabákové výrobky, u kterých se nepálí tabák při 600 stupních Celsia, jak je tomu u klasických cigaret, ale náplň se pouze zahřívá zhruba na poloviční hodnotu. Co zní zajímavě, a proto se například společnost Philip Morris, která IQOS vyrábí, začala chlubit tím, že se vám kouřením tohoto produktu do těla dostane o 90 až 95% méně škodlivých látek. IQOS není sám. Největší konkurent společnosti Philip Morris, British American Tobacco, přišla s vlastní technologií nazvanou Glo, kterou si už můžete koupit i v České republice. Japan Tobacco International má také vlastní technologii, nazývá ji Plume. Tohle všechno je strašně zajímavé a o tom, jak funguje celý tabákový biznis, můžeme pobavit někdy příště. Teď se ale vrátíme k té původní otázce. Společnost Philip Morris uvádí, že do vývoje technologie IQOS už zainvestovala 4,5 miliardy korun a získala pro ní 2900 patentů. A to číslo pravděpodobně ještě poroste. Nedělá to určitě ze strachu o vaše zdraví, on je to totiž i výhodný biznis. Podle některých analytiků má oproti klasickým cigaretám na těchto výrobcích od 30 až 50% větší marže. A navíc nižší daně. V době natáčení této reportáže v České republice nebyly výrobky IQOS ani Glo zatíženy žádnou spotřební daní. Daň ale brzy přijde. Sám šéf společnosti Philip Morris přiznal, že zdanění bezdýmných tabákových výrobků je krok správným směrem. Aby také ne. Za prvé, vyšší daně tabákové společnosti určitě ustojí. Za druhé, je snadno promítnout do ceny tabákových výrobků a lidé, kteří jsou na tabáku závislí, je nepřestanou tolik kupovat. A za třetí, ono to tak trošku zakonzervuje to prostředí, protože bude těžší pro konkurenci, aby na trh s tabákovými výrobky přišla. V dlouhém období se to tak tabákovým společnostem může vyplatit. Očekává se daň ve výši 2,236 korun za každý gram tabáku. Protože jich je v bezdýmných cigaretách méně, daně se jich tolik nedotknou. Celkem budou firmy z krabičky odvádět zhruba 15% její ceny, zatímco u klasických cigaret je to přibližně 60%, tedy čtyřikrát tolik. Což mimo jiné reflektuje skutečnost, že by se mělo jednat o méně škodlivé výrobky pro lidské zdraví, než je tomu u tradičních tabákových komodit, uvedlo ministerstvo financí. Mimochodem, Česká republika vybere na dani z tabáku 56 miliard korun. Daňová změna přinese do rozpočtu podle RUD letos, pokud se tedy zavede, desítky milionů korun, přibližně tedy tisíckrát méně. V příštím roce už se počítá alespoň se 150 miliony, což je ale pořád bezvýznamné číslo ve srovnání s klasickými cigaretami. Kdyby na bezdýmné cigarety přešla do roku 2025 třetina uživatelů, což tabákové firmy předpokládají, stát přijde přibližně o 13,5 miliardy korun. Nebo se na to můžeme podívat tak, že kuřáci ušetří 13,5 miliardy. Zajímavé by také určitě bylo podívat se na zdravotní dopady. Pokud by bylo bezdýmné kouření méně škodlivé našemu zdraví, potom by stát mohl ušetřit neuvěřitelné náklady, respektive my všichni na daních. Já bych to moc rád spočítal, ale podle Světové zdravotnické organizace zatím o dopadech bezdýmného kouření moc nevíme a musíme si počkat na pořádné testy. Jediné, co zatím víme, je, že Philip Morris museli přiznat, že IQOS je stejně návykový jako standardní cigarety. V hodnocení bezdýmného kouření tak musíme být zatím velmi opatrní, protože toho příliš nevíme. Co víme je, že stát by pravděpodobně přišel o 13,5 miliardy korun, zisky tabákových společností by vzrostly a kuřáků by pravděpodobně moc neubylo. Co tedy znamená zkrátka IQOS? Je to z anglického I quit ordinary smoking, tedy přestal jsem kouřit obyčejným způsobem. Já sám jsem nikdy ve svém životě neměl ani jednu cigaretu a to si myslím, že je úplně nejlepší. Tak odebírejte tento pořad, stáhněte si aplikaci MOL TV a uvidíme se příště.